Teď koukám tady sama hruba. Tak já si jemu tady chodím. Oslý místo. Stibor. Zbíšero. Jo, Zbíško. Jo, pane. Co tohle máme? Já si nevydržíme, tak to tam, až jde zádu. Já ty místo, Janko. Co mi dáš, Jiříko? Píšo, píšo, já jsem obyt devátej, ty vole. A tohle to všechno? A desátý místo, pokorný jada. Jedenáctý místo. To nechci. Víš, že to kafe už je pryč. Tak si co je, tak jenom nefím. Já jsem na té kafe, takže si okolo kafeho. Já se vátrou. A je ho za. To je ještě na mě. Tichý. Asi tady. Co? 13. místo, Kůt! Jo, to je bomba! 14. místo! Tomáš,